na startowni Ciarze. Start proběhl v naprostém pořádku, odběhy ze základny vypadají zatím taky dobře, vodu máme nabranou, ale máme tady menší problém, na spoji, hlavy už ale dobroplný, uvidíme jak se, na nějaký čas to tady bude stačit, rozdělovače na místě, proudaři tam čekají, a máme sraženo, 28.66, 28.66 z důvodu pravděpodobně problémů na...